tady máme co? No, to je ďalší darček pre jara. Chvíličku jenom zastavím srdce, vydrž mi. A teraz budeš čerstvý. Já dám tady ten cípeček. Tady druhý cípek. Pozor. Jenom se na to jemně nadkloníme a foukneme na ten stůl. Zvedneme ruce úplně nahoru. Je tam jo, něco? Ne. Není tam nic? Skutečně tam nic není. Já vám děkuji. Vaše největší kůzlo je stroj času. Zavěrli jste nás naspäť do 1973. roku do programu Televariete s Jiřinkou Bohdalovou a pozreli jsme si něco, co před 35 rokmi moji rodiče pozerali v nedělu večer. Za to vám velmi pěkně děkujem. Ale aby jsem viděl něco nové, to jsem neviděl. Já stolek lítal hezky, ale já myslím, že do Vegas nedoletí. Trikrát nie. Dovidenia. $25 stojí to kúzlo v Las Vegas, si ho kúpiš s návodom na použitie. To si nežiť. Áno, som ho kúpil. Fakt? No, mám ho. Ale chcem sa to naučiť, aby som to niekde ukázal, že som to, to nestihol. Mám to levie. Ale vieš, akože sa ťa spýta na to, ja to mám kúpené v tom krabičke, ešte neviem, že sa to neotvoril. Povedal, že naučí sa za pol hodiny levitovať veci. Vyndej ty péra z tých. Já to přijdu. Tak zdá se, že o vítězovi tohto ročného talentu je rozhodnuté. Ano, kouzelník to nebude.